Zahájíme provoz na lince Lovosice Most. Zavítáme na půdu Žilinské univerzity. Vlak 65 121 odjede z Ryčova 10.06. Rozumím, Žilina. A zaměříme se na hovorovou kázeň na železnici. Je tam, rozumím. Hele, Lucko, tak jdeme natáčet, co spěcháme, pojď. No, spěchám. Je to asi počasí, to bude pršet určitě. No, ale neboj se, hle, já tě zavedu někam, kde místní tvrdí, že skoro vůbec neprší, a to k trati číslo 113, víš? Hele, já to vím, to určitě, já to tuším. Je to určitě slavnostní zahájení, že jo? Železniční turistické linky T4. A tady někdo vyšetl plán. No a my přijedeme kameramana. Nebyl to apríl, přestože se celá akce odehrávala právě na apríla, tedy v den nejrůznějších žertů a žertíků. ŽDD Praha obnovila víkendový provoz turistické linky T4 Lovosice Most, která vede z velké části po takzvané švestkové dráze, kterou koupila coby zbytný majetek od správy železniční dopravní cesty v dubnu loňského roku. Během onoho roku probíhaly intenzivní práce a švestkovka byla značně omlazena. I když se z ní stává nejmodernější regionální trať v České republice, díky citlivému přístupu k opravám si zachovává svou originální tvář. Tato akce se dlouho připravovala, je to, myslím, že všech, mimo jiný i vás určitě je to trošku srdeční záležitost, prostě ti lidé, kteří upravovali tu trať a kteří ještě včera byli při té první zkušební jízdě, kteří jsou tu dneska, jsou obrovští srdcaři a bych jim chtěl touto cestou všem poděkovat. Trať máme opravenou, na trati je už nové zabezpečovací zařízení, jsou pozvaní hosté a dnešním dnem se nejenom stáváme od půlnoci provozovatelem dráhy, ale řádným dopravcem osobní veřejné dopravy, takže dneska je to pro celou společnost ŽD obrovský předěl. Já bych chtěl poděkovat partnerům nebo těm, co nám pomáhali. Jednak je to Správě železniční dopravní cesty i Českým dráhám. Bez jejich pomoci bychom to udělali těžko, ale doufám, že se dnešní den podaří. Trošku jsem měl obavy akorát, že 1. dubna, jestli to není jenom apríl, protože je to úplně neskutečná věc, že v dnešní době se podaří zachránit lokálku ještě z takovýchto bohulibých důvodů. Pevně věřím, že se to celé povede ku prospěchu všech stran a turistické váčky, které tu pak pravidelně budou jezdit, budou těšit všechny zájemce, šotouše, maminky s dětmi a další skupiny cestujících. Já mám úžasnou radost z toho, že ŽD Praha konečně bude mít svoji trať, kde bude moct testovat zabezpečovací a telekomunikační techniky. A samozřejmě to, že bude provozovat i turistickou vlakovou dopravu, to je něco úžasného. Trať je moc hezká, no proti tomu, co když jsem tady byl asi před rokem, jo, zarostlý, z druhý půlky tratě, byla to špatný koleje, jo, teď je to krásně vyřezaný, podbitý, vyměněný, jelo se hezky. A když jsme u historie, je třeba říci, že se trať Číškovice-Obrnice začala stavět v roce 1896. První veřejný vlak po ní vyjel 19. prosince 1898, kdy provoz zajišťovaly rakouské státní dráhy, čili příští rok se zde bude slavit 120. výročí. Majitele je to šance, že tam nebude jenom tato doprava, kdy budou jezdit vláčky, které hradí Ústecký kraj, ale že by tam mohla být i další doprava, mohla by se tam částečně vrátit nákladní doprava. Švestková
Švestková dráha má tu raritu, že dlouho se točí kolem zřícenin hradu Hasenburg. A pokud se podívají turisté na druhou stranu, tak vlastně v podstatě na každém kopci jsou zbytky zřícení starých strážních hradů, takže určitě tato trať má opravdu hodně do sebe. Na té trase se opravovalo jedna koleje a potom se opravovaly všechny 3 stanice, to znamená Třebenice, Třebívlice a Lipčeves. K dnešnímu dni je zabezpečovací zařízení aktivováno v železniční stanici Třebívlice, kde budeme odpoledne křižovat. A do budoucna, v krátké budoucnosti se objeví ještě zabezpečovací zařízení v Lipčevsi a v Třebenicích. A počítáme, že někdy během půl roku sem přijedou i další dopravci a budou tuhle trať využívat. Dneska jedu poprvé a je to úplně super, nejenom teda ta trať jako taková, ale to prostředí, kterým projíždíme, že jo, ty kopce. Nádherný, nádhera. Tak jako člověk vyrůstal v těch vagónech, jako zažil z Lovosí na Českou Lípu, jo. Jak se vám líbí znovuzrozená Švestková dráha? Pokud nebudete mít o některém z jarních a letních víkendů co na práci, projďte se turistickou linkou T4 Lovosice Most ve fascinující krajině Českého středohoří. České dráhy se rozhodly, že všech 7 pendolín, které jsou na kolejích už 12 let, projde omlazovací kůrou. Jde především o interiér, který už nese známky opotřebení. Redesignu elektrických 7 vozových jednotek s naklápěcími skříněmi se ujme dceřiná společnost DPOV. Změní se zejména interiér oddílu pro cestující, budou nové buňky WC, ale také vybavení bistro oddílu. A samozřejmě, že se zaměříme na nová sedadla, obložení stěn, podlahy, zavazadlové police, výměnou projdou také elektrické zásuvky, bude tam vizuální informační systém, který je teď už standardem a nově se tam objeví dětské kino, vše to samozřejmě bude v designu, který odpovídá 21. století. Na velkém zkušebním okruhu Výzkumného ústavu železničního v Cerhenicích začaly testy kompletních souprav pro Deutsche Bahn z produkce Škody Transportation. Ty mají jezdit v Bavorsku mezi Norimberkem, Ingolstadtem a Mnichovem. Jde o zakázku 6 souprav za zhruba 2,6 miliardy korun. A i když jde o první klíčovou zakázku se západoevropským dopravcem, výrobce ji dodá později, než je uvedeno ve smlouvě. Podle Škody Transportation jsou důvodem úpravy konstrukce řídícího vozu tak, aby byl bezpečnější při vykolejení a souprava odolávala silnému bočnímu větru. Jedna z nejvýraznějších odborových organizací na železnici, Federace strojvůdců, má v čele nového prezidenta. Je jím 53letý Jaroslav Vondrovic. Na železnici nastoupil v roce 1982 a o 4 roky později se stal strojvedoucím. Ve Federaci strojvůdců je od jejího znovu obnovení v roce 1990. Primárně bychom se v nejbližší době chtěli zaměřit právě na na zlepšování sociálních podmínek strojvedoucí, protože mzdové požadavky se nám to podařilo trošku zlepšit u všech firm, kterých pracujeme. A dále samozřejmě potom také zaměřit na snížení počtu mimořádných událostí a zvláště pak projetých návěstidel, které se nám právě v minulém roce docela namnožily. A chtělo by to prostě nějakým způsobem zjistit, proč se tak děje a hledat příčiny a prostě ten nedobrý stav napravit. A teď si prozradíme, kdo vyhrál přístupové klíče k nové české počítačové hře Mašinky. Stanica Žilina. V
Poslední záchvěvy pořádné zimy jsme si odžili u našich východních sousedů v Žilině, kde štáb Pozor vlak pozvala Žilinská univerzita na půdu katedry železniční dopravy. A nás samozřejmě zaujala dopravní laboratoř, které vévodí modelové kolejiště měřítku H0 o velikosti 50x2,5 metru, na kterém se nachází 5 železničních stanic. Takže rozdělím se do stanic. Eliška, Matúš Puchov, Janka, Viktor Hričov. Vy dvaja pôjdete do Bykče, vy traja v Rudkých. Pôjdete na 1,5 hodinový grafikom podľa predvídaného odchodu, áno? Katedra železničnej dopravy má tradíciu vo vzdelávaní odborníkov železničnej dopravy, ktorá siaha už do roku 1953, kedy najskôr v Prahe bola založená Vysoká škola železničná, ktorá bola o pár rokov presťahovaná do Žiliny, kde časom sa vyvinula Vysoká škola dopravy a spojov, ktorá má teda ešte stále tradíciu a zvučné meno hlavne v Českej republike. Ako jedna z mála škôl v celej Európe ponúkame v súčasnosti vzdelávanie v študijnom programe Železničná doprava, čisto teda zameranom iba na železničnú dopravu. Máme síce pomenej študentov, nie je taký záujem, ako bolo predtým, avšak študujú u nás ešte stále aj študenti z Českej republiky, najmä z Ostravska, ktorí to majú vzdialenostne bližšie. Výučba prebieha v slovenskom jazyku, ale samozrejme na základe medzivládnych dohôd študenti z Českej republiky môžu písať diplomové práce a ostatné práce v českom jazyku. Pojďme se teď věnovat samotné dopravní laboratoři, která je nejatraktivnější částí katedry železniční dopravy. Ostatně, kdo by si nechtěl hrát při vyučování z vláčky, že? Laboratoř byla vybudována v roce 1994 a je tedy poplatná své době. Nicméně stále aktuální, protože se téměř všechna zabezpečovací zařízení dodnes používají na slovenské železniční síti. Toto dopravné laboratórium pozostáva z modelového okruhu železnice, kde sa nachádza 5 železničných staníc s rôznymi typmi zabezpečovacích zariadení, ako staničných, tak aj traťových. Konkrétne v tejto stanici stanici Hričov je relové staničné zabezpečovacie zariadenie, cestový systém, v prevažnej miere používané na sieti ŽSR. Sme v stanici Žilina. Takisto je to stanica fiktívna, je to fiktívny názov stanice, v skutočnosti je rozmetanie koleniska úplne iné. Tu je staničné zabezpečovacie zariadenie elektronické stavadlo, ktoré však na sieti ŽSR nenájdeme, pretože bolo ešte vyvinuté prakticky pred stavadlami ESA a SIMIS. Funguje vlastne od roku 1994 dopravnom laboratóriu. Vlak 65-121 odjede z Ryčova 10.06, rozumiem, Žilina. Nachádzame sa v stanici Púchov, dopravnom laboratóriu. V tejto stanici sa nachádza relové staničné zabezpečovacie zariadenie s číslovou voľbou, takisto používané na sieti ŽSR. Konkrétne v blízkosti máme stanicu Varín a stanicu v Rudkých, ktoré sú vybavené týmto typom staničného zabezpečovacieho zariadenia. Vlak 2804 odíde z Púchova 10.10. Nachádzame sa v stanici v Rudkých, v dopravnom laboratóriu. Táto stanica je vybavená elektromechanickým staničným zabezpečovacím zariadením, konkrétne z riadiaceho prístroja a dvoch vyhybkárskych prístrojov. Toto zariadenie je ešte zastúpené na regionálnych tratiach železníc Slovenskej republiky. Sme v stanici Bykča. Táto stanica je vybavená relovým staničným zabezpečovacím zariadením typu test, typové elektrické stavadlo. Takisto zastúpená ešte v značnej miere takisto na regionálnych tratiach železníc Slovenskej republiky. V rámci tej teoretickej výuky, ktorá vlastne prebieha na univerzite, tak takéto dopravné laboratórium je veľmi príjemným spestrením pre študentov, lebo je to taká forma vlastne oddychu, kde vlastne tí študenti nemusia v podstate nejak extra premýšľať a jednoducho je to takou hravou formou podané celé. Môžeme si tu vyskúšať všelijaké krízové situácie, ktoré nám vlastne učitelia
nastavia a vlastne my to môžeme riešiť a v spolupráci napríklad so svojím kolegom, ktorého máme v stanici, tak to riešime tieto situácie. Občas sa stane, že nejakú krizovú situáciu vytvoríme aj my sami. Dopravní laboratoř Žilinské univerzity neslouží pouze studentům, ale také provozním zaměstnancům, kteří se zde jezdí školit, jako jsou výpravčí, výhybkáři anebo návěstní technici. V laboratoři jdou totiž nasimulovat poruchové stavy, mimořádné stavy anebo přímo nehodové události. Jak už jsme řekli, laboratoř pochází z roku 1994 a tak katedra železniční dopravy už několik let volá po její kompletní obnově. Skúšame využiť eurofondy a v súčasnosti máme podaný projekt na úplnú obnovu tohto laboratória, vybudovanie moderného pracoviska výskumu a vývoja v železničnej doprave, v ktorom sa plánuje využiť už najmodernejšie zabezpečovacie zariadenia. Takisto je tam naplánovaný rušňový trenažér ako simulátor a simulátor celého dispečerského pracoviska. Nezbývá nic jiného, než popřát Žilinské univerzitě hodně štěstí. Studenti by si totiž moderní laboratoř bez diskuze zasloužili, zvláště pak ti zapálenější, kteří se sdružují v klubu přátel železnic při Žilinské univerzitě, který oplývá nebývalou aktivitou. Hlavně výběrové přednášky, exkurze na různá pracoviště do podniků, na vlečky. Potom máme různé, že opravujeme historické vozy nebo lokomotivy, spolupracujeme s historickými spolky. Další aktivitou třeba teďka minulý rok jsme spustili mentoringový program, to znamená, že každý nový vlastně železničář student, který tady přijde, tak si může vybrat nějakého staršího studenta, který mu bude pomáhat se studiem taky železničáře, a to mělo velký úspěch a teďka rokujeme s železnicemi Slovenské republiky s tím, že by studenti dobrovolně pomáhali opravovat staré zastávky, přístřežky nebo různá místa na trati, což taky je docela revoluční věc, protože vlastně od dob komunismu tady takové dobrovolnické brigády nebyly. Přátelé železnice, ať si říká, kdo chce, co chce, železnice má budoucnost a studovat tento obor je jednoznačně chytrý krok. Tak co, zkusíte to například na Žilinské univerzitě, katedře železniční techniky? V drážním kalendáriu zaostříme na dubnové události. 12. dubna 1840 zemřel František Antonín Gerstner, český inženýr, první profesor praktické geometrie Polytechnického ústavu ve Vídni a průkopník výstavby železnic v Čechách, Rakousku a Rusku. Byl stavbyvedoucím při budování koněspřežné dráhy České Budějovice-Linec v letech 1825 až 1828. Onoho roku 1840 zahynul v Americe, kde chtěl nazbírat další zkušenosti. 19. dubna to bylo přesně 115 let, co družstvo Bechyňské dráhy a firma Křižík získali koncesi na stavbu dráhy Tábor-Bechyně. 1. června 1903 se uskutečnila první zkušební jízda a 21. června byl zahájen pravidelný provoz na první elektrifikované dráze tehdejšího Rakousko-Uherska o délce 23 km. Pro napájení elektrických motorových vozů M400 o maximální rychlosti 25 km za hodinu bylo použito třívodičového systému 2x700 V stejnosměrných, kde středním vodičem byla kolej. Dnes je trať prodloužena na 24 km, maximální rychlost je 60 km za hodinu a třívodičový napájecí systém byl změněn na dvouvodičový o napětí 1500 V. 10. dubna 2002, tedy před 15 lety, se uskutečnila zkouška infrastruktury na rychlost 200 km za hodinu v úseku Břeclav-Vranovice s lokomotivou ÖBB 1116-015. Měřící souprava při třetí jízdě dosáhla maximální rychlosti 216 km za hodinu. Byl tak tehdy vytvořen rekord na kolejích Českých drah mimo zkušební okruh Výzkumného ústavu železničního. A příště si dáme historické drážní události měsíce května. První telefonní linka v Čechách spojovala od roku 1881 důl v Ledvicích s nádražím v Duchcově. V řízení drážního provozu však královaly telegrafy. Teprve o více než 10 let později se začal budovat místo telegrafu telefon, ovšem je na lokálkách. Tam ji sloužil k zabezpečení jízd vlaků. Vlaky telefonicky nabízí a přijímá jen výpravčí. Telefonickou odhlášku smí ve stanici dávat a přijímat opět jen výpravčí. Na hlásce hláskař. Tito pracovníci dopravní služby někdy přes dlouholeté zkušenosti
Nemusí docenit význam hovorové kázně i závazného slovního znění nabídky či odhlášky. Někdy pak zdánlivě nepatrné porušení hovorové kázně může mít pro bezpečnost dopravy dalekosáhlé důsledky. Zabezpečení jízdy vlaku spočívá v jeho nabídce, přijetí a odhlášce přesně stanovenými formulacemi. Přijetí a odhláška navíc musí být zaznamenány v dopravním deníku. Problém nastává, když se zúčastnění pracovníci těchto formulací nedrží. Tak může dojít i k nehodě. A o tom pojednává film Ústředního dopravního institutu z přelomu 70. a 80. let minulého století s názvem Hovorová kázeň při zabezpečování jízd vlaku. Jak k takovému případu může dojít mezi stanicemi na jednokolejné trati, ukáže nesprávné jednání výpravčího Pokorného ve stanici Vinice, dále hláskařky Novotné z hlásky Dřevčice a výpravčího Nováka ze stanice Ořechovka. Názvy stanic a hlásky jsou smyšlené. Ve skutečnosti se jedná o stanici Čakovice s charakteristickou lávkou do továrny Avia a komínem cukrovaru, hlásku Hovorčovice a stanici Měšice u Prahy. Z hlásky je dnes obyčejná zastávka a trať zabezpečuje automatické hradlo. Z železniční stanice Vinice po předchozí nabídce a přijetí odjíždí směrem k hlásce Dřevčice vlak 530. Když vlak minul hlásku, dává hláskařka odhlášku. 530 na hlásce. Výpravčí železniční stanice Vinice takto danou odhlášku přijímá slovy. Je tam, rozumím. Přestože měl přijetí odhlášky potvrdit slovy. Vlak 530 v Dřevčicích. Rozuměl Pokorný. Za 10 minut po odjezdu vlaku 530 nabízí výpravčí z Vinice následný lokomotivní vlak 70-430. Přijmete vlak 70-430 Pokorný? Výpravčí Novák v Ořechovce vlak přijímá slovy. Ano, přijímám vlak 70-430 Novák. Po tomto přijetí je vlak z Vinice vypraven. Mezitím se vzdálila hláskařka ze svého stanoviště na kus řeči. Minuty ubíhají. Vlak 70-430 zastavuje u oddílového návěstidla a čeká. Strojvedoucí na delší pobyt u návěstidla nijak nereaguje. Ve stejných minutách přijíždí do Vinice nákladní vlak. Proto výpravčí ve Vinici urguje na hlásce odhlášku za vlakem 70-430. Činí to ale nesprávně zkráceným dotazem. Už je ta 30 u vás? Ta už je dávno tady. Odpovídá hláskařka v domnění, že se ještě jedná o předešlý vlak 530. Lokomotivní vlak u oddílového návěstidla, k němuž je z hlásky omezený výhled, nevidí. Výpravčí ve Vinici tedy zapisuje odhlášku za vlakem 70-430 a nabízí do Ořechovky nákladní vlak. Přijmete vlak 66-990 Pokorný? Výpravčí v Ořechovce nabízený vlak přijímá. A tak nákladní vlak 66-990 odjíždí, přestože oddíl není volný a před oddílovým návěstidlem dosud stojí vlak 70-430. Naštěstí obsluhuje hláskařka před průjezdem vlaku návěstidlo a lokomotivní vlak se dává do pohybu. Strojvedoucí vlaku včas také spozoroval překážku. Rychločinně brzdil a stačil zpomalit, takže nedošlo k najetí na lokomotivní vlak. Zopakujme si ještě jednou příčiny možné nehody a jaký chyb se v hovorové kázni výpravčí a hláskařka dopustili. Především to byl výpravčí z Vinice, který urgoval odhlášku. Už je ta 30 u vás. Přestože urgence měla znít. Dojel vlak 70-430 na hlásku Dřevčice. Také hláskařka podle zásad hovorové kázně nesmí dát odhlášku jen slovy. Už je dávno tady. Ale musí ohlásit celé číslo vlaku, název hlásky a své jméno. Vlak 530 v Dřevčicích.
Novotná. Podle takové přesné odhlášky by výpravčí ve Vinici poznal, že hláskařka dává odhlášku za jiným vlakem, než očekával, a nemohl by odhlášku zapsat do dopravního deníku. Také výpravčí v Ořechovce se dopustil chyby. Kdyby byl postupoval podle dopravního předpisu, byl by odpověděl. Nikoliv, čekejte, Novák. Nabídka nákladního vlaku byla totiž neúplná. Výpravčí z Vinice nabízel. Přijmete vlak 66 990 Pokorný. Nabídka neobsahovala závazné znění pro jízdu v traťových oddílech. Správně měla znít. Vlak 70 430 v Dřevčicích. Přijmete vlak 66 990 Pokorný. Po takové nabídce by si zřejmě výpravčí v Ořechovce uvědomil, že vlak 70 430 k němu ještě nejede a znovu by musel odpovědět. Nikoli, čekejte, Novák. Současně by spravil nabízejícího výpravčího ve Vinici o příčině odmítnutí. Jde o životy a proto měl tzv. Traťový telefon vždy vyhrazené vlastní vedení a pravidla použití. Propojuje vždy jen krajní výpravčí a případně zvláštní dopravny na mezistaničním úseku zvané hlásky. Z hrubých chyb několika pracovníků, kteří nedodržovali závazná slovní znění nabídky, přijetí a odhlášky, mohla vzniknout železniční nehoda. Příklad zdánlivě bezvýznamných porušení kázně, který jsme naznačili, varuje. Při nabídce, přijetí i odhlášce v doslovném znění podle dopravních předpisů nemůže dojít k ohrožení bezpečnosti dopravy. V příštím díle úžasných návratů se podíváme znovu na Slovensko, ale také do Nymburka a dozvíme se něco o kolejových obvodech. Dnešní zarážku pojmeme jako vzkaz pro nezodpovědné řidiče, kteří vyjíždí na přejezdy ve výstraze. Toto můžete způsobit, pokud nedostanete rozum. Opravdu je vám jedno, že někdo může zemřít. Pozor, vlak má sice pouhých 30 televizních minut, které si můžete kdykoliv osvěžit v archivu YouTube, ale na sociálních sítích s námi můžete pobít nekonečně dlouho. Přijďte za námi na Facebook, Instagram a Twitter. Zdraví vás Lucie a Jura. Železnici zdar. Tak já myslím, že magazínu Pozor vlak už bylo dost, co? Počkej, Pozor vlaku nikdy není přece dost, že jo? Ježíš, tak to nerozmazávej, dáme si soutěž, ne? No, a tak máš otázku? Jo, ptáme se na přesné datum, kdy byla spuštěna turistická linka T4 Lovosice Most v tomto roce. No, pokud to víte, tak odpovídejte na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. května 2017. Prosím vás, pište adresy, no a o co hrajeme? No, já to neřeknu. Já taky ne, takže se nechte překvapit a železnici zdar. Zdar. Tak točíme. Ale tak pojď. To jsou ty automatické dveře, víš? Tak ještě jednou. A to do 15. května 2017, no a máme... O co hrajeme? No, nepovíš, já taky ne. To se nechte překvapit. Každopádně, železnici zdar. Železnici zdar. Já jsem to podělal. Hrozně zdar.